Vítězství Dukly na ledě Slavie Praha 3-2. Hlavním strujcem vítězství Otašek, střelec dvou gólů. Jaký to byl zápas? Tak od nás ze začátku jsme do toho vstoupili blbě do toho zápasu, ale po první třetí jsme si něco řekli v šatně a ukázali jsme týmovost, že jsme skvělá parta a jsem rád, že jsme to takhle vyhráli. Slavia nastoupila dneska s novým trenérem a vždycky se říká, že pod novým trenérem to mužstvo ožije. Bylo to znát? Jo, určitě tam byla znát od těch kluků, co tam hrajou, že se chtějí předvést před novým trenérem, hrajou si tam o místo jako všichni, že jo, takže fakt to bylo znát. A nyní nám popiš ty dva tvoje góly. Tak ten první gól, tam se mě to někdo trefilo mě to před bránou, odrazilo se mi to a jsem se jenom otočil a házel jsem to na bránu, spadlo to tam a druhý gól z dorážky, se to odrazilo ke mně a já jsem měl snadnou práci. V sobotu se hraje na Porubě, tým ze zhora tabulky, jak to bude těžký zápas? Tak bude to podle mě stejně těžký jako každý. Ta liga je vyrovnaná, zítra zregenerujeme, připravíme se na Porubu zase a pojedeme tam vyhrát. Takže žádný speciální přípravy nebudou na Porubu? Tak možná v den zápasu se podíváme na nějaký videa, co hrajou, ale jinak jako nějak zvlášť speciální podle mě ne. Takže díky a ať se daří. Díky taky.